Dneska první domácí zápas, nakonec remíza, asi jste čekali vy znovu nějaké hodnocení? Určitě jsme se na první domácí utkání těšili a připravovali jsme se i po minulým prohraném utkání v Blansku. Jak bylo vidět, měli jsme velkou chuť do utkání a svědčí o tom i snad tucet šancí, bohužel jsme dneska neproměnili jednu, ale o to víc znamená ta týmová bojovnost, kterou jsme dneska předvedli a dobrá cesta do dalších utkání. Ještě v prvním poločase si tam měli nějaké zákroky, bylo to těžké se do toho zápasu dostat, tak když těch zákroků celkově zase až tak moc nebylo? Jak říkáte, ono dneska těch zákroků moc nebylo a když byl, tak už musel být, aby trošku ten tým podržel, jak se říká. Ale já myslím, že nebyl důvod, byl jsem připravený a těšil jsem se na utkání, takže jsem byl nachystaný. Takže se svým výkonem si asi spokojený, když si odvrátil všechny ty jejich i větší šance třeba? Tak těší mě, že dnes jsme dostali 0 gólů, ale bohužel mě mrzí, že jsme neproměnili ty naše tutový šance a nemáme doma 3 body, kteří byly docela i povinností takovou. Máte nějaké srovnání o tom, jak jsou ti soupeři jednotliví silní, třeba když se s nima potkáváte na series poprvé? Informace možná trenér, vedení určitě nějaký mají, ale my hráči to nějaký způsobem nezjišťujeme, čekáme po tom, co trenér zanalyzuje a vždycky dopředu si v týdnu řekneme o tom týmu. Takže víceméně nevíte dopředu, že třeba tenhle tým bude jakože hodně těžký, tenhle bude, řekněme, jednodušší? Určitě podle umístění například v minulé sezóně, jo, trenér ví, jakým způsobem ten tým může hrát, jaký jsou tam kanony a podobně, takže takovýto informace samozřejmě máme a jsme na to nějakým způsobem připraveni. Nějaké nápady, co zlepší do příště, ať to vyjde hlavně? Tak určitě jenom to proměňování šancí, protože bojovnost, nasazení, týmová práce, všechno tam bylo. Tak jo, díky a celé. Jo, díky, mějte se. Přesně tak, díky.